Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes obezajáde, no jo, z anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví, co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. Skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. Bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát, krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný. Ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. Říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Hadonoši, já vás zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Tak, já si tady budu teď míchat kartičky a mrkneme se na to. No, trošku mi to tady připomíná zdvihající se jako tsunami. Ale není to asi správné pomenování, že když řekneme tsunami, tak si představíme vlnu, která se blíží směrem k nám. Ale já mám jako z těch karet pocit, že ta vlna tsunami jde jakoby od nás pryč, jako kdyby už zasáhla to pobřeží a teď
už se jako nějak vrací, ale když se vrací, tak už přece se nevrací jako vlna tsunami, ale přesto tady v těch kartách to já tak vidím, jako kdyby se vracela, jako kdyby šla opačným směrem, než má ve skutečnosti jít. Takže to je pro mě známka toho, že vlastně vy koukáte do života a máte dojem, že se děje něco jinak, než se dít má. A máte pravdu. Něco se děje jinak, než se dít má. Začíná mi být zima na ručičky. Aby ti neupadly pracičky ranžnější zimou. No, mně tady v těch kartách jako přijde všechno v pořádku, jo. A jakože, ať se ve vašem životě děje cokoliv, je to v pořádku. Nicméně dobře, karty tady hovoří o přátelství ženy k ženě, nebo muže k muži, protože to je obecný výklad, tak i ženy k muži. A pak je tady i v tom přátelství určitý věkový rozdíl. To je jedna věc. Pak je tady meditace, kontemplace, odpočinek. Jakože ale jednoduchý, že to není v nějaké složité činnosti, složité akci. Je tady čistý záměr, co znamená všechno to, co dělám, dělám s nejlepším vědomím a svědomím. Pak tady je nějaká cesta. Cesta s mužem, který se mi líbí. Je to cesta, která je spojená s nějakým obchodem. A je to také cesta, kde můžu získat nějaké penízky. Ano, je to obchodní cesta, ano. Mně se líbí, ale on se mi i také dvoří. A také mě zve do společnosti. A já si říkám, je to deklarace našeho vztahu, není to ten vztah už jenom pracovní. To mě činí vlastně jako výjimečnou. A je to vlastně krásný jakoby příběh, který ukazuje na životní jednoduchost, ze které může vzniknout něco krásného, že se to rozline jako vůně. A zároveň, protože máme tady ten původní rozklad, kdy máme pocit, že tsunami jde jiným směrem, můžeme mít dojem, že se to neděje snad ani nám. Je to takový pocit, může se toto dít mně? Je to vůbec možný? To je asi něco špatně. Že tady je prohádano, že takový údiv jako to se děje mně? To není vůbec normální. A máte asi pravdu. Není to normální. A jste zvyklí už na něco úplně jiného, jako co vám ten osud nes do cesty, že jo? Rozhodně to nebylo takový jo, nebylo to takový medový, krásný, že by se to rozlinulo právě jako ta vůně. Takže jsou tady zkrátka nějaké odměny. Přijde mi, že ta tsunami je vlastně velmi příjemné tsunami. A? De facto. Když tohle to říct o tsunami. Možná to na vás tak zapůsobí, jakože vás to ochromí, když se vám tady někdo vyzná ze svých citů, když s vámi začne někdo chodit, když, jo. No, mě by to taky ochromilo po 15 letech. No jo, je tady nějaké ochromení. Je tady nějaké ochromení. Ano, je tady nějaké ochromení. To je vlastně, a tadyhle vlastně vidíte tu věž, jo. Tadyhle my máme vedle znovu postavenou. Jo, je tady nějaká jako skutečně jako cesta. A tady byla pojmenovaná jako obchodní, ale dobře, je tady nějaká cesta, na které já dostávám nějakou zprávu. A mě tam chodí teď pod tím vítězství vlastně jako. Já vlastně vítězím. Ale vlastně jsem z toho ochromený. Taky mi přijde, že vlastně tady to tsunami je v
té věži zobrazené tak, že tady ještě věž stojí, tady nám už spadla. Že vlastně to je to hroucení té věže, těch představ toho bezpečného, v čem jsem žil, bezpečné, v čem jsem žil, ale co nemuselo být zrovna vyhovující, že? Jakože to mohlo být vězení, na kterém jsem byl. A chodíme, jestli třeba někdo nesplatí taky dluhy po nějaké dlouhé době, jo, a že najednou, můžu si koupit něco pěkného na sebe, můžu na dovolenou, nebo že to nemusí být čistě jako vztahový, jako tohleto, ale vlastně padají dlouhodobé omezení. A jak jsem říkal, těch 15 let, to nebude asi náhoda. Věž 16 let, něco, co to bylo hodně dlouho. Ano, je tady určitá spokojenost, ale je tady ta spokojenost pramení z toho, že jsem dlouho neměl nic. A měl jsem závazky. A čtenář, ha, to je ale hodně zajímavý. Že? Pijám z toho husinu. Čtenář s knihou a tady bez knihy na tom samém kameni, meditace, odpočinek. Čtu a pak už nečtu. Čtu a pak už nečtu. Učím se, ale pak už medituji. Návštěva mrtvých. Pijeme, tady běhám ráz po zádech a nevím vlastně ještě ani proč. No páni, ještě mi chodí, že vlastně oba mají ty nožičky tak jako předsazený, jako před ten kámen, jakože pokorné mytí nohou může být i v nějaké jednoduché činnosti a to nemusí být doslova do písmene mytí těch nohou. To může být, že vlastně dělám něco, co vyjadřuje moji pokoru. Je tady, no jo, a tady máme toho mrtvého, jo. Tady někdo odchází ze života, spíš nějaká mužská postava. Jo, ať už mladá nebo stará, to je jedno, je to obecný výklad, ale je tady jakoby loučení a já nevím, jestli si mám vlastně radovat, nebo jestli mám být smutný. Nevím, jestli mám být šťastný za to, že to tak dopadá, anebo jestli mám se radovat, jakože to je úleva, jakože... A dobře, nemusí to být doslova úmrtí, jo? Může to být, že je někdo nemocný. Tak nevím, jestli to je úleva, anebo jestli to je, že si mám dělat starosti. A tak mezi tím jako bříško, možná problémy s bříškem. Možná nějaká operace břišní někoho. Globus ve tvaru nádoru de facto. Možná nějakého z kopce čeká operace bříška, vyjmutí nějakého nádoru. Starosti, potíže s tím. A návštěva mrtvých, možná si ho chce někdo odvíst sebou. A možná, že se starám o někoho, kdo je zkrátka po operaci, kdo je nemocný. Je to takový těžký, když to říkám. Abys to dokázal, říká zlatý kartopád, musíš si víc věřit. Lidé dají na tvůj cit. Nepřemýšlej tolik. Sděl, jak věci cítíš. Proč ještě otálíš? Snadné zlenosti. Touha po svobodě je úžasná. Svoboda je ještě lepší. Teď mi chodí, jak jsme tady hovořili o té svobodě, že to mohlo být vězení dlouho pro nás. Ano, teď také mohl někdo odejít, zemřít. Tím se zboural můj dosavadní svět, protože jsem měl svět protchnutý péčí od toho druhého. Najednou je to pryč. A také samozřejmě se mohlo změnit cokoliv jiného. A tady může být, že můžu sdělovat věci otevřeně tomu druhému, tomu, kdo je nemocný. Takže jsou tady jako různé varianty, ale je to síla v každém případě, Hadonoši. Možná, že je tu něco krásného, co se děje a zároveň je tu něco, co je takovou tou pomyslnou tsunami. Jo, že se dějou věci současně.
Tak jo. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa, pa.